Násobení číslem 5, strana 8, slovní úloha 4b. Přečteme si slovní úlohu. Na stole je 8 talířků. Na každý talířek dáme 5 zákusků. Kolik zákusků bude na stole celkem? Tak než tohle narovnám, počet talířků 8. Souhlasí? Ano. Zákusku na jednom talířku 5 pět po 5. Neutečete mi? tak já to vemu. Pět. No, tak teda. No ale, jak to udělat rychleji? Asi to nejde. Ještě pět. Už mám deset. Jde mi to docela rychle. Když přidám ještě pět, kontrolujte mě, patnáct, abych přidával vždycky pět. Teď je to 20. se musím zastavit, to povídám, a občas nepřemýšlím. Takže tam to bylo 20. Přidal jsem na pátý talíř 25. Přidávám na šestý talíř. To už je 30. Na sedmý talíř přidám 5 a celkem je to 35. Tak a když takhle přidám ještě těch 5. 35, 40. Tak, 8 talířků po 5. 8 krát 5 rovná se 40. Důkaz jsme tady provedli. Kolik zákusků bude na stole celkem? Na stole bude 40 zákusků. Velké písmeno na začátku věty na předložka zvlášť, na to L bude, nebo vlastně už je bude 40 za -ku, -ku. ku dlouhé u na konci slova. A zapomněl bych tečku. Tak, kolik zákusků bude na stole celkem? To celkem jsem tam nenapsal, nevadí. Na stole bude 40 zákusků, zapsáno, znázorněno. Tak, hotovo.